Takže čau a vítejte u dalšího videa. Dnešní video je takové pozvánkové a je to pozvánka na zítřejší livestream, který se bude konat v pondělí ve 20.30 o půl deváté večer a bude to livestream za 1000 odběratelů. Určitě tedy na něho doražte, připravte si otázky, můžete mi tam klást otázky a je potom budu postupně v průběhu toho livestreamu probírat a budu se na ně snažit odpovídat, samozřejmě na normální otázky, ne, a ne na vaše nějaké ty blbosti. Livestream by mohl mít tak 3/4 hodiny až hodinu. Dopředu jsem si rozmýšlel, jestli tam budu v tom livestreamu něco hrát a nakonec jsem se rozhodl, že nebudu. Bude to prostě livestream, webka, možná nějaká ta grafika, zkusím si dopředu samozřejmě něco připravit. Pokud někteří z vás byli na včerejším takovém fakeovém livestreamu, který byl v 11 hodin, byl tam rachot jak svině a hudba hrůza, nebylo mě slyšet, to byla taková zkouška, zkusím se na nějakou tu grafiku nějak si to pozměnit. No myslím, že to bylo takové bláznivé, nicméně zítra teda určitě doražte na livestream 20.30, doufám, že tam bude co nejvíc lidí, já vám chci poděkovat ještě za těch 1000 odběratelů, no a snad tam bude sranda, dobře se pobavíme, no a vy se budete bavit, takže zítra v pondělí 20.30 livestream za 1000 odběratelů. To by bylo pro dnešní video všechno, doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, zanechte like a já se s vámi budu těšit zítra, mějte se pěkně a čau. To the world.